Vítejte u zpráv Jihočeské televize. I dnes začínáme stručným přehledem. Chynov na Táborsku koupí chátrající pivovar, který zbourá. Na jeho místě postaví sportovní halu. Velký nedostatek řidičů autobusů trápí i České Budějovice. Město jim chce proto od příštího roku přidat. Na Písecku vrcholí prořezávka vánočních stromků. Ceny budou stejné jako v loňském roce. Ruiny bývalého pivovaru hyzdí Chynov na Táborsku už 25 let. Teď se město rozhodlo ho odkoupit a zbourat. Na jeho místě by měla do 5 let vyrůst sportovní hala, která městu chybí. Co udělat s bývalým pivovarem, se řeší v Chynově už několik let. Všichni se shodují na tom, že jeho ruiny škodí celkovému vzhledu města. V tomhle stavu, co to je, v podstatě ten objekt, tak to tady hyzdí docela to okolí. Myslím si, že zbourat je to určitě nutný. Že to za chvíli někomu spadne na hlavu. Tady to hyzdí vlastně Chynov, já se na to dívám denně z okna nebo i z obchodu. Chátrající pivovar nejdřív vlastnilo zemědělské družstvo, teď je soukromého majitele. Město se s ním dohodlo, že od něj celý objekt koupí. My budeme v podstatě začínat s nějakým demoličním projektem. Až bude demoliční projekt, tak když se podaří příštím roce zbourat pivovar. Radnice, která za objekt zaplatí přes 3,5 milionu korun, chce na pozemku vybudovat sportovní halu. Ta podle města i místních v Chynově chybí. Ta hala tady v podstatě si myslím, že zapotřebí, protože tady nic takového není. No. Sportovní areál pro Chynov je taky potřebný. Sportoviště bude vhodný využití jak pro děti ze školy, tak pro obyvatele Chynova. Hledali jsme vždy nějaký pozemek, který by byl někde blízko základní školy, kde by ho mohla využívat teda základní škola pro hodiny tělocviku. Pozemky bývalého pivovaru jsou tak ideálním řešením. Náklady na stavbu sportovní haly se odhadují na 60 milionů korun. Samozřejmě ta investice bude dosti vysoká, takže se pokusíme sehnat nějakou dotaci na to. Jestli půjde všechno podle plánu, ruiny pivovaru zmizí do roka. Do 5 let by se pak lidé mohli dočkat nové sportovní haly. Lucie Znojová, Jihočeská televize. Řidičů autobusů je žalostně málo, jde o dlouholetý problém. Jedním z důvodů, proč tato profese neláká, jsou nízké platy. Českobudějovický dopravní podnik zatím s počtem řidičů vystačí. To by se ale mohlo brzy změnit. Radnice chce proto zaměstnance finančně motivovat. V současné době zaměstnává Českobudějovický dopravní podnik kolem 200 profesionálních řidičů. Podle náměstka pro dopravu Františka Konečného je tento počet na hraně. Situace je stabilizovaná, není tam úplný počet řidičů, ale stávající stav dostačuje k tomu, aby mohla městská hromadná fungovat. To by se ale mohlo změnit. Profesionálních řidičů je dlouhodobě velký nedostatek. Je to dáno trhem práce, protože dneska nezaměstnanost je velmi nízká a také taková ta klasická základná, jako byla například z armády, kdy branci chodili a dělali si řidičský průkaz přímo na vojně, tak to dneska chybí. Dalším důvodem, proč o práci řidiče autobusu není zájem, jsou nízké platy. Radnice proto v navrhovaném rozpočtu na příští rok počítá se 14 miliony, které půjdou právě na navýšení mest. My potřebujeme hlavně stabilizovat současný stav, kdy jsou tam poměrně nízké mzdy řidičů i ostatních pracovníků, a proto jsme i v rozpočtu počítali s tím, že dojde k navýšení rozpočtu i na mzdy řidičů. Pokud zastupitelstvo schválí rozpočet, tak mzdy by se měly zvedat o 6%. Rozpočet bude město schvalovat v pondělí a neočekává se, že by návrh neprošel. Řidiči si tak odhadem v průměru polepší o necelých 1500 korun měsíčně. Vyšší mzda by navíc mohla motivovat i další mladé lidi, aby si tuto profesi zvolili. S plánovaným rozvojem a obnovou vozového parku, například s nákupem elektromidibusů anebo CNG autobusů, bude potřeba doplnit stav řidičů. Konkrétně v Českých Budějovicích bude do 2 let potřeba dalších 22 nových šoférů MHD. Petra Pitra, Jihočeská televize. Dva případy žloutenky typu A se v těchto dnech vyskytly na Českobudějovicku. První případ se objevil na základní škole Dukelská a druhý ve školce v Roudném. Obě zařízení proto provádí protiepidemická opatření. Patří mezi ně například pečlivé mytí a dezinfekce rukou po toaletě, po jídle i pobytu venku. Až do odvolání tu nebudou probíhat žádné kroužky ani hromadné akce.
Požár, který v pátek ráno zachvátil sklad slámy ve Lhotě pod Horami u Temelína, vznikl podle hasičů technickou závadou na zemědělském stroji. Škoda byla vyčíslena na 200 000 korun. S požárem bojovali i hasiči ve Hvožďanech u Vodňan. Tam v pátek splála výrobna plastů. Hasiči vyčíslili škodu na 1,5 milionu korun. Jihočeské nemocnice opět dokázaly, že patří mezi špičku českého zdravotnictví. V celostátní soutěži získala stříbrnou medaili Českobudějovická nemocnice, bronz Jindřichův Hradec a čtvrté skončily Prachatice. Průzkum se letos prováděl ve 155 zařízeních s akutními lůžky. Hodnotí se finanční zdraví, spokojenost pacientů i zaměstnanců. V jihočeských lesích a na plantážích vrcholí v těchto dnech prořezávka vánočních stromků. Písečtí lesníci připraví na vánoční trh několik tisíc smrků, jedlí a borovic. Jejich cena se od loňského roku nezměnila. Plantáž u Albrechtic na Písecku. Možná právě tady vyrostl váš vánoční strom. Písečtí lesníci připravují smrky a jedle na vánoční prodej. Z plantáže se ozýval zvuk motorové pily. Letos počítáme nějakých 300-350 stromků, že by z této plochy mělo přijít na vánoční trh. Stromky rostou na plantáži 6 až 7 let, než se dostanou k zákazníkům. Jedle a smrky z oplocené plochy jsou husté a pravidelné. Tady je kvalita vysoká a jako je to vidět i podle odběratelů, kteří si to velice chválí. Stromky vyřezávají průběžně podle zájmu zákazníků. Písečtí lesníci letos z plantáží a porostů vyberou přibližně 2,5 tisíce stromků. Nemáme nic do zásoby, takže teď spíš začínáme řezat ty plantážové stromky, aby to bylo čerstvý. Takový vánoční jehličnan vydrží lidem delší dobu než některé předem vyřezané stromy. Na plantážích je lesníci mají pod kontrolou. I to umístění plantáží je volený tak, aby bylo někde blízko hajnice nebo cesty, aby to bylo přehledné. Stromy se tady pěstují přesně tak, aby odpovídaly přání zákazníka. Největší zájem o tu jedli kavkazskou a o smrk pichlavý. Před Vánocemi se prořezává i v lesním porostu. Pěkné stromky rostou ale hlavně na plantážích. Cenu necháváme stejnou jako loni, to znamená 350 korun smrk stříbrný, 450 korun jedle kavkazská plantážová. Lacinější stromky z lesa vyjdou na 100 až 250 korun. Lidé mají největší zájem o stromky od 1,5 do 2 metrů výšky. Jedle bělokorá stojí 300 korun, borovice černá 350 a nejdražší jedle 450 korun. Písecké lesy zahájí prodej vánočních stromků 8. prosince. Ve městech se už stromky prodávají především u obchodních center. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Spoustu zábavy, pohádek a koncertů pro malé i velké připravila v předvánočním čase Alšova Jihočeská galerie. Každou neděli až do svátků ožívají prostory galerie i zámku na Hluboké bohatým programem. Nejen pro děti, ale i pro dospělé je určen zámecký advent v Alšově Jihočeské galerii na Hluboké. Jsou připravená divadelní vystoupení, je tu hudební program a dále se můžou všichni těšit na pohádkové kino. Pohádková představení pobaví nejen malé, ale i velké návštěvníky. Někteří diváci se ocitají na jevišti a stávají se k pobavení všech ostatních součástí divadla. No nevadí. Pane, prosím vás, mohl byste se... Byl jsem jaksi mimo děk a ne úplně o vlastní vůli vtažen přímo do děje, jako princ inženýr. Ani při zpívání kolet nezůstávají návštěvníci pozadu. A aniž by je musel někdo z účinkujících pobízet, sami se přidávají. Děti pak mohou popustit uzdu své kreativitě ve výtvarných dílnách anebo se proměnit ve tři krále. Je tu připravený fotokoutek, můžou tady děti napsat přání Ježíškovi. Byli jsme tady s dětma už od rána, od 10 hodin na pohádce, vyfotili jsme se v Betlémě jako tři králové. Druhou pohádku teď v jednu jsme slyšeli, a teď se těšíme na další koncert. Poslouchal divadlo. A vyráběl jsem si hvězdu. Teď se půjdeme podívat tady na dílnu, tady budou něco hrát, viď? No. A tady jsme si prohlídli ten pěkný Betlém. Viděli jsme divadlo tady, to jsme se pobavili a udělali jsme si tady vánoční hvězdu. Zámecký advent probíhá na Hluboké každou adventní neděli, a to od 10 hodin dopoledne. Tak pokud se chcete před Vánoci svátečně naladit, určitě se sem vypravte. Lucie Znojová a Petra Pitra, Jihočeská televize.
To je ze zpráv Jihočeské televize vše. Přeji vám krásný den a budu se opět těšit na viděnou. Jsou to aktuální zprávy o počasí a vítá vás Veronika Elhotová. Přeji vám hezký den. Také v úterý si užijeme slunečného dne. Bude skoro jasno až polojasno. Jen místy očekáváme zataženo nízkou oblačností nebo mrznoucími mlhami. Foukat bude slabý jihovýchodní vítr, rychlostí do 4 metrů za sekundu. Nejvyšší denní teploty se budou pohybovat od 0 do 3 stupňů Celsia. Trojku naměříme například na Písecku a Prachaticku. Táborsko pak očekává 2 stupně. Úterní biopředpověď hlásí 2, tedy střední zátěž. Také ve středu očekáváme téměř jasné počasí. To by mělo ale od čtvrtka vystřídat oblačno až zataženo, místy doprovázené srážkami smíšenými. Odpolední teploty vyšplhají až k 5 stupňům Celsia. To je ze zpráv o počasí vše. Přeji vám hezký den a těším se brzy na viděnou. Vítám vás v Autocentrum Dan a Syn. Vidíte ty krásné auta? Přijďte si vybrat, kluci vám poradí. Rozbité opravíme a platit můžete postupně. www.danasyn.cz Dovolujeme si vám představit novou malou smuteční síň v Českých Budějovicích. Ulbrichts Tech. Nově vzniklá, rychle se rozvíjející společnost v Českých Budějovicích. Ulbrichts, lídr na evropském trhu výrobců emblémů a popisů pro automobily. Ulbrichts Tech. Hledá nové kolegy na dělnické pracovní pozice. Přijďte se k nám podívat, vše vám osobně ukážeme. Střední škola a vyšší odborná škola Kněžskodvorská České Budějovice nabízí široký výběr vzdělávacích oborů a programů tříletých, čtyřletých a VOŠ. Nově maturitní obor zahraniční obchod a ekonomika soukromého podnikání. Více na www.ssvos.cz. Kancelář Era Komplet nabízí komplexní realitní služby v Jihočeském kraji. Pro naše klienty zajišťujeme služby prodeje a pronájmu všech typů nemovitostí. Ke každé zakázce přistupujeme individuálně. Prioritou jste pro nás vy, spokojení klienti. Není nad teplo domova. Zvláště v tomto období nejlépe vyhodnotíme systém našeho domácího vytápění. Je zima, sychravo, nic příjemného. Choulíme se na balení v kabátech a čepicích a už si přejeme, abychom byli doma. Ale opravdu nás tam čeká teplo. Možná, že se místo domácí pohody opět budeme trápit s tím naším starým poruchovým kotlem. Jo, když se zima zeptá, co jsme dělali v létě. Myslím, že je nejvyšší čas pustit se do modernizace vytápění. Jak se správně rozhodovat při výběru topení? Podle jakých kritérií máme vybírat? Ze začátku doporučuju, aby si člověk vybral, jaké bude chtít palivo, jakou má možnost zasíťování a jaký má další dispozice. To znamená plyn, elektrika? Plyn, elektrika, dřevo, uhlí, tepelný čerpadlo. Jaké jsou tedy výhody a nevýhody toho topení? Každý palivo přináší výhody a to buď je to teda cena, dostupnost a hlavně obslužnost. Jaké jsou výhody využití peletek proti klasickému uhlí? Peletka má vysokou výhodu a to účinnosti. My peletku dokážeme pálit s vysokou účinností i při snížených výkonech kotle. To nám přináší třeba v přechodových obdobích, že nepřetápíme. A potom má vlastnost ta peletka, že se umí zapálit a vyhasnout. Čili když máme přebytek tepla, je přechodový období,
netopíme a třeba za 4 hodiny se znova zapálí. Což nám přinese oproti klasickému uhlí třeba o 40% sníženou spotřebu paliva na stejnou tepelnou pohodu. Mm-hmm. A uhlí to neumí? Uhlí neumí se samo zapalovat. Jaké jsou v současné době nejmodernější trendy ve vytápění? Co tak klienti nejvíc žádají? Tak v dnešní době je směr na tu automatizaci. Lidi dneska v současné době přijdou domů z práce, nechtějí se věnovat tolika topení, přípravě dřeva, chtějí co nejčastěji prostě mít už doma vytopíno. Takže je tam ta automatizace. Dneska v dnešní době můžeme mít i dálkové ovládání přes GSM moduly nebo přes webové rozhraní, že už i přes počítač si můžou ovládat topení. Tyhle ty věci to nám nejčastěji nabízí, že jo, elektrokotle, tepelný čerpadla, plynový kotle a z tuhých paliv právě peletka. Třeba tady zrovna máme jedny kamna peletkových provozů. Máme zásobník na kamna, podavač, ventilátor. Stačí jenom nasypat peletky do zásobníku, zapálit tlačítkem a kamna nám hoří. Tohle si můžeme udělat i přes ten GSM modul nebo přes to webové rozhraní. Jaká je spotřeba těch peletek? Peletky, to je spotřeba podle tepelné ztráty baráku aktuálně, jak jestli je venku zima nebo není zima, počítáme tak den až 3 dny na ten jeden zásobník. Další výhodou je, nepotřebujeme komín. Takže když máme chaty, novostavby, kde se udělal bez komína, jenom vytáhneme ven přes zeď a máme zatopíno. A kamna zapalujeme pouze tlačítkem start a během 15 minut máme kamna rozpálený, roztopený a teplo objektu. Čistá práce. Jaké vlastně hrozí nebezpečí v případě neodborné montáže? Hlavní problém je nefunkční systém vytápění. Je potřeba určitě dodržet doporučená schémata zapojení, která vydává vždy výrobce toho daného zařízení. A na co bychom si my měli při vytápění dávat největší pozor? My jako zákazníci bychom si určitě měli dávat pozor, aby byl kotel provozován dle technických podkladů náboru KOPSUZE. Měli bychom být zaškoleni od montážní firmy, která nám vše dopodrobna vysvětlí. Při neodborné montáži může dojít ke škodám na zdraví i na majetku. Problém může být ale i starý komín. Jaké jsou možnosti řešení bez toho, že bychom museli rozbourat půlku baráku? Tak určitě možnosti jsou dvě. Jednak je vložkování stávajícího komína a pokud by to bylo finančně neúnosné, je možnost postavit nový trojsložkový komín, který povede po fasádě objektu. Zajistit si teplo domova není žádný problém. Říká se, oheň je dobrý sluha, ale špatný pán, a proto si i ty nejmodernější kamna musíme nechat instalovat odborně. Jinak pohoříme, respektive vyhoříme. Jaké topení ale vlastně chceme? Kolik bude stát a jak nákladný bude provoz a údržba? Jaké řešení je vlastně pro naši domácnost to nejlepší? Topit plynem, elektřinou, pomocí tepelného čerpadla nebo pomocí plně automatizovaného kotle na tuhá paliva? Topit dřevem, briketami či komfortněji s použitím peletek? Nehledě k tomu, že trh nabízí širokou škálu různých kamen. Kachlových, krbových, litinových, kanadských a kdo ví jakých dalších. Tak co teď? Automatická kamna jsou určitě super, jednou se stanou součástí našich domácností. Nicméně milujeme klasiku. V čem tedy můžeme vybírat z klasických kamen? Můžeme vybírat ze spousty typů. Každý člověk si určitě nalezne sám svůj, který se mu nejvíce hodí. Vybíráme z typů teplovzdušných a teplovodních. Můžou mít s výměníkem. Potom jsou podle designu klasická plechová, nebo kachlová, anebo litinová, rustikální. Kamna se vybíráme taky podle toho, jak máme veliký ten objekt. Jestli chceme vytápět jenom jednu tu místnost, který budeme žít, anebo jestli budeme vytápět celý ten objekt, protože v tu chvíli si můžeme zvolit kamna buď jenom teplovzdušný, anebo kamna s výměníkem do radiátoru, který nám potom vyhřejou i ten ostatní prostor. Takže doporučuji ze začátku prvně si vybrat, nechat si změřit komín, spočítat si ztrátu baráku a podle toho dojít vybírat kamna.
Určitě existuje i nějaký top model, takový ten Mercedes mezi kamny. Ano, existují. Pro každého zákazníka se najde určitě vlastní Mercedes. To, co je pro něj to nejlepší. Já osobně mám nejraději kanadský kamna, protože mají nejlepší účinnosti a nejkrásněji hoří. Tak se zdá, že se paní zimy letos bát nemusíme. Možností, jak si vybrat ekonomicky výhodné, funkční a pohodlné topení, je nepřeberné množství. Záleží jen na vás, zda si na ni včas připravíte. Já se s vámi těším na shledanou za týden při sledování pořadu Střecha nad hlavou. Střední průmyslová škola automobilní a technická v Českých Budějovicích pořádá pravidelně dny otevřených dveří. Rodiče, ale hlavně budoucí žáci se tak mohou seznámit se zázemím školy, která se řadí mezi nejlépe vybavené v jižních Čechách. Otevíráme všechny budovy, ať už teoretického vyučování, praktického vyučování, odborného výcviku, ale i domov mládeže, včetně školní jídelny. Zájemci o studium se také dozví spoustu užitečných informací o atraktivních oborech, kterých zde nabízí 20. To jsou autonomní obory, které se zabývají opravami motorových vozidel, pak máme strojírenské obory a samozřejmě pak dopravní obory. To nás hodně zaujalo, dny otevřených dveří. To teda jako to bylo takový to úplně rozhodující, že jsme řekli, tak a ta škola je výborná, tam jdeme. Provoz a ekonomika dopravy, a protože se mi líbila ta škola. Vybrala jsem si autotronika a asi proto, že si myslím, že tento obor má budoucnost a že se určitě někde uplatní. Střední průmyslová škola automobilní a technická v Českých Budějovicích spolupracuje také s vysokými školami a se školami v zahraničí. Její absolventi, po kterých je v současné době velká poptávka, se tak nemusí bát, že by na trhu práce nenašli uplatnění. Latop, prodejce krbových kamen dlouholeté tradice a ověřené kvality. Vyberte si z široké nabídky v naší prodejně v Táboře nebo navštivte náš e-shop www.latop.cz. Nejsou Vánoce až za necelý měsíc? No ano, ale víš, co je na Vánocích to nejkrásnější? Co? Přece ta vánoční atmosféra. A to máš pravdu. Dianka byla při tom, jak takovouhle atmosféru vytvořilo vedení nákupního centra Géčko pro své hosty. Dívej! Vánoce, vánoční atmosféra, punč, dárky, davové šílenství. To vše patří k Vánocům a s nimi i vánoční stromeček. V nákupním centru Géčko je už rozsvěcování stromečku několika letou tradicí. Na návštěvníky centra zde čekal bohatý program. Rozsvítit stromeček pomohl i zpěvák Michal Foret, který zaspíval vlastní tvorbu, ale i vánoční a muzikálové písně. Návštěvníci zdarma ochutnávali vánoční štrůdl, popíjeli punč a ti nejmenší se svými rodiči ozdobili vánoční perníčky. Holky, vy si tady zpíváte? A kde je vlastně Dianka? Ahoj. Kde jsi byla? Už jsme dávno začali. Promiň, zdržela jsem se při nakupování. Nemáš horečku? Mám, ale předvánoční. Scháním dárek pro svou sestřičku, ale žádný dobrý nemůžu najít. Ty jsi ale, ty dárky přece nosí Ježíšek. Ale chápu, že mu chceš trošku pomoct. A tak ti poradím. Naši školu navštívila paní spisovatelka, která napsala krásnou knížku pro děti, kde jsou úžasné obrázky, nádherné příběhy a navíc, proč ti to tady vlastně povídám, můžeme se na to společně podívat. Jihočeská rodačka Pavla Soletka Krátká napsala knihu Pohrádky spolu se svojí kamarádkou Marií Snášelovou Štorkovou.
Rozhodli se svou knihu pokřtít a premiérově ji představit dětem ze základních školy v jižních Čechách. Rozhodla jsem se napsat knížku pro děti, protože mám moc ráda děti a mojí profesí je učitelství, takže hodně pracuji s dětmi i s dospělými, ale nějak ten dětský svět je mi hodně blízký i tím, že mám dvě malé děti doma. Jak vás napadl název pro pohrádky? Ten název vlastně nenapadl mě. To napadlo mého syna, právě v tu dobu čtyřletého. A nějak jsme se spolu o tom povídali a on říkal, no mami, přece v těch pohádkách si děti hlavně potřebují hrát. A tak jsme vlastně vymysleli tak nějak z toho ten název pohrádky, že to je vlastně pohádky a hrát si, taková slovní hříčka. A vlastně i ta knížka toto naplňuje, protože kromě těch 13 příběhů, které v té knížce jsou, vlastně za každým tím příběhem je taková pavučinka nápadů, kde jsou inspirace, co vlastně po té pohádce může ten dospělák s tím svým dítětem nebo s tou skupinou dětí dělat, takže vlastně si s tou pohádkou hrajeme. Na čem nyní pracujete? Chystáte novou knížku? V současné chvíli pracuji na další knížce, která bude úplně jiná než pohrádky. Před týdnem jsme poslali do tiskárny naši novou knížku, kterou vydáváme ve spolupráci se zahradním architektem Ferdinandem Leflérem. Spisovatelkám přejeme hodně úspěchu a knize pohrádky hodně čtenářů. Také se těšíte na Vánoce tak jako my? Pokud ano, zašlete obrázek, jak u vás probíhá předvánoční atmosféra. No, a my vám za to pošleme tyto dárečky. Prozradíš, co v nich je? Kdepak, to ví přece jenom Ježíšek. Dobrá, my se na vás budeme těšit u dalšího dílu pořadu Zprávičky pro dětičky. 1, 2, 3. Rolničky, rolničky, kdo pak vám dal hlas? Budějovický magazín Bud Life. Budějovice živě. Jsou tu tipy pro volný čas, vítám vás u jejich sledování. Další domácí zápas v této sezóně odehrají už ve středu hokejisté Českobudějovického Motoru. Tentokrát bude soupeřem Jihočechů tým z Frýdku Místku. Zápas 32. kola první hokejové ligy začíná v Budvar aréně v 17:30. V Českobudějovickém kulturním domě Vltava se už v pátek 9. prosince uskuteční koncert kapely Harley. Jako speciální host vystoupí Zakázaný ovoce a před kapelou bude skupina Gatecrasher. Akce začíná v 19:30, tak dorazte včas. Krampus show chystají v Kaplici letos už po páté. Přehlídka masek démonických stvoření budících respekt a hrůzu se uskuteční v sobotu 10. prosince. Návštěvníci se mohou těšit na 27 souborů a celkem 500 Krampus masek, které proběhnou po kilometrové trati v centru města. Chybět nebudou ani koncerty. Vystoupí skupiny Mňága a Ždorb, Hebend, Menhir a Mustang Blues Ride. Celou akci bude moderovat Těžkej Pokondr. Budějovický magazín Bud Life. Budějovice živě. HB Automateriál. Váš dodavatel kompletního sortimentu autodílů pro osobní a užitkové vozy všech značek. Navštivte nás na Novohradské ulici v Českých Budějovicích nebo na naší pobočce v Trhových Svinech. HB Automateriál. Váš dodavatel autodílů. Sláva už je sníh, jedem na saních. Rolničky, rolničky, kdo pak vám dá hlas? Dáš pánek maličký, protože dám nás. Rolničky, rolničky, co to zvoní v nich? Třídením papíru jste loni zachránili 1 800 000 stromů. Má to smysl. Třiďte odpad.
Autoservis Novotný ty nad Vltavou přijme do pracovního poměru technika příjmu, servisního poradce, automechanika, autokarosáře a autolakýrníka. Nabízíme výhodné platové podmínky a moderní prostředí značkového servisu.